Vítejte u mého nového videa, jak naučit andulku mluvit. A teďka mám na zkoušku andulku, když je 10 hodin večer. Úplně klidná, příško napapaný a úplně je naštvaná, že se má teďka učit a chtěla by spát. A to je právě ta nejlepší doba, kdy se učí. Protože je klidná, sluníčko ju neruší a je úplná pohodářka. Jo, takže je to mor učit v noci, ale nejlepší. Že, no vidíš, tak to se chceš dneska učit? Hele, tak naučíme se miláčku. Jo, a v další lekci bude zlatíčko. Jo, tak jdem na to. Poslouchej. Teď věřím tomu, že budeš zabereš hnedka na začátku. Miláčku. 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 Se ti líbí? Mám taky ráda, že mi neříká miláčku a je na mě hodnej, že jo. Ale prosím tě, kdy ses najedla úplně, ty praskneš do rána, nebo máš strach, abys nebyla hladem. Co, co ti nechce jíst v noci, že? Tak ty zase máš úplný buben. Pro boha. No, já taky nedivím. Se nemůžeš ani pohnout. Tak pokračujem. Pak půjdeš do lavice. Jo? Tak. Miláčku. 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 Ty posloucháš. A to jsou ty noční lekce. Že jo. No, to je ve videu, jak naučit andulku mluvit v dalších videích. A můj hlas už naučil 3 andulky mluvit. Richieho. Čikyho a Lorinku. Jenže všichni byli z nich tak nadšení, že mě prosili, ať si ho vezmu. Ale Čikyho jsem nedala. No, jenže taťka mě včera volal, že Richie umřel. A že nenaučí andulku mluvit, že co bude dělat. A nechce novou Lori. No, on nechce novou. On chce zase mýho Čika.
Předtím dostal Richieho. Viz v šortku, jak krásně mluvil. Ale vzhledem k tomu, že otce navštěvuju, tak jsem mu teda dala, no. A volali jsme si, aby mě Richie aspoň slyšel. Ale byl úžasný. Prý nádherně zase znovu dál mluvil a to je hlavně potřeba. Jedno slovíčko naučit a je vyhráno. No a potom se Andulce věnovat. Neju nechat celý den samotnou, že? No. Máš ráda masážku? Jo. No vidíš. Tak jdeš do lavice. Jo. A v příštích videích představíme Čika. Já ho otci nechci dávat. To je talent. Ten se tady předvede, co všechno umí. Tak pojď. Tak. A jdem na to. Miláčku. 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 Miláčku, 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 hele, miláčku. Vezme si večer, Senegal. Hala, ty odmítneš i večer. Hala, to snad ne, dej si. A teda vím, že máš buben, doslova. A to není možný. No. Minulý Andulák měl rád odměny. A ty nic. No. Chceš pokračovat? Tak jdem na to. Miláčku. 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 Vstávat. Kuku. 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 Miláčku. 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 Pojď, pojď se projít. Tak, no vidíš. To je hrozný, co? Protáhni se.
No teda, pak už budeš dneska spínkat. Jo, takže vidíme, jak se chováš večer. Že jo, nebo spíš v noci. Ne, úplná tma. Dívej, úplná tma. No, vidíš. Tak jdem pokračovat. A pak to řekneš. Jsi šikulka. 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 Jo, pak bude aj další slovo. Šikulka. Miláčku. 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 Dáme ti schválně všechno z č. Protože to vám jde lépe naučit. To č. Tak abys to měla pro začátek hodně jednoduchý. Jo. Náš Čiko říká aj dobrý den. Dobrý den. Ano, dobrý den. Dobrý den. Takže to budeme se taky učit. Všecko. Já ty slova všechny mám zapsaný. A on je šikula. Jo. Já ho tady brzo představím. A uvidíte se. Tak ještě jednou. Chceš jít do lavice? Jo. Uvidíš, když mám taková masážka. Miláčku. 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 Dáme kapíčku. Dáme kapíčku. A teď je potřebovala sklidnit. Já jsem měla strach, že mě z té lavice teďka utečeš. No a ty jsi neutekla. No vidíš to. Hodná, hodná. No vidíš. Tak ještě chviličku a u dalšího videa se uvidíme. Jo, dám ti teďka spínka. Jo, a ty budeš o tom přemýšlet o tom slovíčku, že jsme se teďka učili, protože tohle tě nejvíc
učí, když máš zavřený oči a spíš. 3, 2, 1 a jdeme na to. Miláčku. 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 Miláčku, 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 miláčku. Miláčku, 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 miláčku. Usínáš. Ty spíš? Neplným břichem. A mě by se taky spalo. Že? A co se musíš napumpat, že jsi napumpala? No. No. No ahoj. Nespínkáš. Ty se učíš a dej spinkat. A dej spinkat. Takže poslouchej ještě jednou. Miláčku. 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 Tady vidíme, že opravdu až za těch 10-15 minut teprve teď nabírá obrátky pořádného soustředění. To jako mě teda nespadneš hlavou z počítadla. Ale teďka zabíráš a teď se teprve až za těch hloupých 18 minut, když je člověk z toho blbej úplně, tak teďka se začínáš učit. Takže musíme asi pokračovat. Takže ještě pokračujeme. A teďka jsi úplně klidoušek a teďka tě to zajímá ještě víc. Miláčku. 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 Chválně změním slovo. Jestli si toho všimneš. Ty rošťáku jede. Ty rošťáku jede.
Ty rošťáku. Vůbec nic. Chtěla, že spíš, ale posloucháš. Miláčku. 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 Zlatíčku. To bylo jiný. Zlatíčku. To bude příští lekce. Jo. Miláčku. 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 Každý slovo, aby znělo stejně tónově. Takže někdy kolikrát mi to taky už nejde, ale aby to nemělo po každé jiný prostě tón. Či jo. To tě potom ruší a pak nevíš teda, jak to máš říct. Miláčku. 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 No a tohle ti každý den pouštět. No, já jsem Čikově taky pouštěla, protože kolikrát už jsem fakt jako neměla na to hlasivky. A on to fakt poslouchal. On opravdu seděl a poslouchal a pak se fakt jako naučil mluvit fakt jako za 14 dnů. To bylo jeho první slovo Čiko, no a pak už to jelo. Já si říkali, ty prdě, my něco slyšíme. No a on to řekl. Já vždycky začínám, aby uměli vlastně svoje jméno, takže budu dávat další videa na různé jména Andulek, protože to možná lidi nejvíc asi zajímá. Vlastně jsou tady jenom samý Pepíček, Čiko, Riči, takže dáme nějakou samičku. No ale samci jsou preferovanější, protože ty mají větší dispozici, že se naučí mluvit než samičky. Že, ale některé samičky se taky naučí. Ale nejde jim tolik rozumět a nenaučí se tolik těch slov. A některé samičky se teda nenaučí vůbec. To fakt nejde, když se fakt jako to nenaučí do těch dvou měsíců, tak to prostě nepůjde. No ale i některý sameček není prostě mluvčí. A každá andulka mluví teda jinak nahlas. Riči ten fakt mluvil tak jako fakt nahlas. Čiko, to fakt bych potřebovala u něho sedět. No a ta nám taťka dal, co? Vzal nám Ričika. Tak jsme si ochočili Čika, ale teď mě chce vzít i Čika. Protože on si nevěří, že to naučí mluvit. Že mu to pořád nejde.
a chce mě vrátit mláďátko. Teda pokud mu nedám další. Že jo. No ale zase to prima učit. Odmala, že jo. Zvykat si na sebe. No, mláďátka jsou takový divocí. A ty máš teďka půlnoc. Ale jinak běžijou, furt v klaci chcou být vytažení. Když to náš starý Čiko, ten už teďka bude mít 3 roky. A to už je pohodář. Ale teda nejsi důchodce. Ale ten prostě už v té klaci prostě by nejradši furt seděl a štěbetal v klaci a nechce se mu vylízat. A pak je mě smutno, že nechce chodit za mnou. Já ho musím doslova vyhnat. Čiko, jdem a jdem. Ale jak už je pak venku, tak už je spokojený. A pak, když ho vracím dom, tak je taky spokojený. Tak já nevím. Ale už je taky lenoch. Ten teda vůbec skoro nejítá doma. On prostě sedí na ramínku, na prstě. Co má rád, tak to je monitor. Vždycky sedne a začne štěbetat. A co ho nejvíc rozčiluje, normálně, je televize. Když si chce něco pustit, hudbu, cokoliv, i hned začne do toho mluvit. Tak teď nevím, jestli to mám teda vypnout, že ho budu poslouchat, jenže jak to vypnout, tak on přestane mluvit. A když to chci poslouchat, tak mi do toho mluví. No tak to nemůžete na tím pádem dělat nic. Ale on bude rád, že je ticho. Že, hele, ty jsi normálně vrba. Já jsem si ti postěžovala na něho. Jo. Tak dáš ještě jedno kolečko. Jsi unavená, co? Asi tě natočím. Krasavice. Jsi opalínová duhovka, víš o tom? Opalínovou duhovku poznáte podle toho, že má černý letky. Kdyby měla šedý letky, tak je to pravá duhovka. A tu vám si teda můžu v dalších videích představit, jak se pozná pravá duhovka. Ty vesnic budeš vypadat skoro stejně, až se přepeříš. Jenom tělíčko budeš mít dvouparevní. Ale vesnic ty křidílka, tam ti ještě hodí se nějaká barvička, ale jinak budeš vypadat úplně stejně. A jsi opalínek. Jo, no a duhovky, to je nová kapitola. Ty jsou krásný. Ty představíme v dalších videích, těma se zabývám. Takže, teda, ty brďo, já jsem prokecela teďka pár minut, bych ti měla dát přídavek. Takže, připomeneš mi, jaké to bylo slovo? Tatičko? Miláčku? Jo? Ukáž, co říkáš, já jsem se podívat. OK. Jo, OK, říkáš. Tak jo. Miláčku. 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 Ažiš, promiň. Miláčku. Teda, ale udělat ti tohle ráno, tak chceš, kdo ví kde. Co? To je pohoda s tebou být v noci. No, ale náš Tobíček, ten je noční sova. Já mám noční snímy. Tak.
Tak co? Neudeláš? Ale prosím tě. Neříkej. Furt nic. Ale ty se na mě urazíš. Normálně mě jde dát čokoládu a já bych řekla, že si nedám teda. Já se znám. A dala bych si. Tak na. Vezmeš si. Ty usínáš. Nic. Tak nic. Tak pojď na prstík, pojď. Pojď, no vidíš. Takže u dalšího videa se uvidíme příště a příště to bude slovíčko zlatíčko. Miláčku. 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 Ahoj. Ahoj. Rejči řekl ahoj, tak je to dáme taky. Všechno je v plánu. Chci někomu pomoct, aby se jeho Andulka taky naučila mluvit, protože hodně lidí mě i požádalo, ať si půjčím jejich Andulku a ať ji to naučím. A to je teda hodně práce. Jo, člověk se tomu fakt musí věnovat. Tak jo. Ahoj, ahoj, miláčku.